Závod nám startuje a jedeme do cíle. Je to tak, tady se nám řídí startovní číslo. Na prvním místě 1158. A pokračuje dál, kde zastavení, pozor, chtěl jezda, vidíte to. Je to velký bojovník, závodák, ten na něj nezastavil, tady si to bylo 1158, tak to dokonce byla dívka Rozárie Ušelová. No, tak to je tak. Rozdělili jsme kategorii kluci, holky, 3 až 4 roky. Samozřejmě přijdu nám tam opáč, vidíte tu dlouhou přílovou rovinku. Tady samozřejmě můžeme zatleskat a pustit ještě nějaký závodníky. Ema Semerádová! Startovní číslo 1157, Ema Semerádová, Podsta Cycling Academy Praha. A další závodníci nám vyjíždějí. Na druhém místě Amélie Lodrová, takže holky to půlku dneska nandali. A tady první kou, 1151. 1151, Martin Dostal. Na třetím místě Martin Dostal. Výborně, šikulka. Takže ještě jednou pořadí, první Ema Semerádová, druhá Amélie Lodrová a na třetím místě Martin Dostal. A posledních 100 metrů do cíle má další závodník, pozbuďte ho, koukejte, jak zrychluje, je to neskutečný, vidí tu cílovou pásku a jede, jede. Havel Eliáš nám dojíždí do cíle za potlesku fanoušků. A tady bych pozbudil i maminku, podívejte se, 400 metrů si dala pěkně. Vyklusává už jenom do cíle. Amálie Málková nám dojíždí do cíle. Tak to vypadá, že máme v cíli kompletní kategorie. Holky, kluci, 3 až 4 roky. Do roku. A pojď on, jeď. Tentokrát jsem rozhodčí rozhodně rozdělit ten závod. Pro holky a kluky zvlášť, takže tady máme, že jim teprve teď zajdeme s malým odstupem. Zabir! Matěj Málek. Je to tak, Matěj Málek v čase 2 minuty 52 vteřin je v cíli a tady je ještě boj o druhé, třetí místo. 11.29, Štěpán Pytel a Daniel Kovář na třetím místě. Takže Matěj Málek, Štěpán Pytel a Daniel Kovář, to jsou první tři v kategorii kluci. No a dojíždí nám další závodníci, zatleskáme jim, protože samozřejmě s tou tratí se museli nějak poprat. A tady máme první slečnu se startovním číslem 10.17, Sofie Lhotáková. A v těsném závěsu za ní dojela další závodnice, Anna Magdaléna Ciháková. No a na třetím místě kategorie holky Tereza Vajsejtlová. Takže stupně vítězů v obou kategoriích máme, ale pozbuďte ještě ty, kteří dojíždějí v těchto chvílích. 11.31 Sebastian Rajčány, ku příkladu. Nebo s číslem 10.39 Kateřina Procházková. A dojíždějí nám další. Připomínám, jsou to kluci, holky kategorie 5 až 6 let. Mají za sebou 2 400-metrové okruhy. Tady místní závodnice projela cílem krásný špurt. Hodně těsný to bylo. Bajklub město Toučkov. A na druhém místě za ní dojela Nela Drábková, Čistý sport Kids Racing Team. A na třetím místě Sára Škubalová. Tufo cyklo základna Otrokovice. Na další domácí závodnice Andrea Brabcová.
Na pátém místě Ester Klugová, Bike Club Město Touškov a na šestém místě Ema Ničová, Adastra, Cycling Team. Já jsem se koukl za tu pásku, já jsem myslel, že tam leží Andri van der Poel a ona to byla Nela Vítková, protože to je úplně to samý. No nejenom ta únava, ale i ten stůl. Malý karambol na startu, malý karambol, ale kluci to dají, mají na to tři okruhy. A je odstartováno! A jedeme až na vrchol dílouky, podívejte se na to, startovní teď. První závodnice, Babeta Kolářová, to je auto Škoda Mladá Boleslav. A hned za ní dojíždí Justýna Novotná, Morava Team. A na třetím místě Klotilda Sluková, SK Velo Praha. Nebyl to Morava Team, ale Moravec Team. Zatováno, 51 závodníků v téhle kategorii se vydá na startovní trak. Máme tam malý karambol hned po startu. Samozřejmě, že takováhle skupina závodníků se na startu musí trošičku porovnat. Někteří to odnesli spadlým řetězem a trošičku pošramocenou technikou. Nicméně, stane se. 10.03 Honza Weissheitl Biking Junior Team. S velkým náskokem, s velkým cycling team. Klání kluci 9-10 let. Honza Weissheitl Bike Clinic Junior Team s obrovským náskokem. To hlavně v neskutečném čase. 9.24, tady ještě zvoníme závodníkovi do posledního okruhu nebo už se startovním číslem 10.28 Timotej Vašina, Jaroslav Kulhavý, Cycling Team. A ze stejného týmu na třetím místě Petr Douděra, stíhaný Michalem. Proč mě teda dostala? Yes.
závodníci, kteří nemají šanci složitě nicméně určitě na těch svých kolech bojují a trénují tak jako ti, kteří tu licenci mají. Jedna, start! A ostatnou jsme tady Masters. A jak jsem říkal, minulý týden tady proběhla generálka na tento závod. Jaroslav Vondráček! Jaroslav Vondráček z týmu Česká spořitelná vítězí v dnešním závodě Českého poháru v městě Touškově v kategorii expert. No a ve výrazu jeho tváře já si myslím, že by dal klidně ještě rundu. Druhé místo a ze 153 na druhém místě přijel Petr Šich. Zaslouženě si přijel pro vítězství v kategorii Masters. No a mezi tím byl další z expertů a to byl Dominik Tirner. Dneska jsou to brambory, čili čtvrtá příčka. Dominik Tirner na čtvrtém místě a tady už nám na stříbrné pozici přijíždí Jirka Chyba, Nutrient Specialized Team. Žádný jedná v rámci Českého poháru v Touškově. 51 startujících, je to tak. 34, to je to. Kategorie žáci 1, 88 závodníků se vyjádřilo na svůj závod v rámci druhého závodu Českého poháru v městě Touškově. Zeman, bojku města Touškov! Petr Zeman, zástupce domácího týmu Bajkou město Touškov a za ním Krištof Bažan z TJ Sokol Plavy, Cyklopenda. Podle programu by samozřejmě žáci měli startovat 16.15, máme za 6 minut 4, takže máme ještě dostatek času, jestli chcete odskočit, aby se nekoukali. 28. Kateřinu Bajerovou. No a více jak polovina závodní, což je v cíli, což je dobré znamení a je to i vkus samozřejmě ke kategorii žáci, že pomalu, ale jistě budou ukončovat rozjíždění a už se v klidu připravit pouze na ten start svého závodu. A je to tady Daniel Šilhavý, Kovo Praha. Na druhém místě se startovním číslem 806 Adam Bernard, Ivar CS Autor Team. Kdo bude třetí? Třetí je lídr Českého poháru, dosavadní lídr s 801. A ten měl ošklivý pád, je to vidět na drezu, ten Jakub se tam někde musel El Badry už po prvním okruhu přijel s takto zaprášeným drezem, takže je jasné, že se mu tam nevyhnul nějaký karambol, nějaký pád, který ho určitě stál boj o vítězství, ale máme tady spurt o další pozici. Čtvrté místo Ondřej Šilavý, Kovo Praha. A pak samozřejmě vyházíme. Na místě třetí Mikuláš Groch. A tady převezme cenu někdo? Tak se na to koukněte, kdo na tom odrážedle vlastně jezdí. Jo, Nina Peníčková. No, přihlásíte se jako dítě do 4 let a během té doby to víš, jak ta sobota je dlouhá, jak zestárnete. Je to neskutečný. Nina Cheníčková, Rozálie Ušilová, Eliška Krátká, děkujeme. A těšíme se příště na shledanou. Kategorie odrážedla, kluci, na místě třetím se dnes umístil Mikuláš Groch, Autor Stupro. Dobře se to pamatuje, to je ten tým, co jim stan, jo? Na místě druhém Sebastian Jaroš, Čistý sport,
Kids Racing Team a místo první Lukáš Drost. A pozor, tam je to ještě otevřený, ten je bez týmu, to znamená, ještě není pod smlouvou, je to volný hráč tak zvolí. Takže bude levné, ještě nebude drahé. Lukáš Drost, ano, za roky. Na místě předtím se neumístila Amálie Málková. Na místě druhé Amélie Logrová, té je auto Škoda. A místo první Emma Semerádová, Podsta Cycling Academy Praha. Tak dvojka Amélie Logrová, správně si nám skočila. A jednička je Emma Semerádová. Pohlaví, že jste tady byli a až si na to vzpomenete za pár let na jiných závodech větší, tak si můžete pogratulovat samozřejmě. Děkujeme, kluci, 3 až 4 roky. Na místě třetím Tomáš Jedlík. Mám tady, že to je pouze občan České republiky, zatím bez týmu. Na místě druhém Eliáš Havel. Adastra Cycling Team a místo první Martin Dostál. Takže místo třetí Tomáš Jedlík. Tomáš Jedlík je třetí, Havel Eliáš je druhý a první je Martin Dostál. Já mám pocit, že nám někdo říkal, že asi odjede, že to nestihne, že má asi žádné a hlavně vychodíme. Kluci, děkujem. Taky 5 a 6 let. Na místě třetím Tereza Bajsejklová, Bike Clinic Junior Team. Na místě druhém Anna Magdalena Cicháková, Petrus Superior Cyclolife. A místo první Sofie Hotáková, Rohozec Amulet Team. Podívejte se, ty jsou vystajlovaný ty holky, no. Tyto luminosy prostě, je vidět, na ty se ty drezy sami šijou, prostě, jo. Přesně tak. Tak to má vypadat vůbec tým. Zamávajte nám holky. Děkujeme, kluci, 5 a 6 let. Na místě třetím, Daniel Kovář, Kolín. Místo druhé, Štěpán Pitel, Cyklosport Pit Stop. A místo první, Matěj Bále. A tady na kliniku. Já mám pocit, že jsme si platou z toho Pit Stopu nám říkali, že jedou pryč. Vyšší level, je to vyšší level, je to úplně nejde. Zamávejte. Děkujeme. Děkujeme. Holky 7-8 let. Na místě třetím se umístila a na stupně vítězů zveme Sáru Škubalovou. Základna Otrokovice. Dobrá základna. Na místě druhém Nela Drábková, Čistý Sport Kids Racing Team. A místo první dnes Nela Vítková. Domácí závodnice Bike Club Město Touškov. Podívejte se, to je profesionálka. Ona vám přesně ukáže, na jakým kole se v této kategorii vidí. Jo. Takže, to bude asi druhá téma, nebo co to je, co to je, co nám jenom děkuji, škáfu, tady ty děti, jo, děkuji. Kluci, 7-8 let, na místě předtím, Krištof Rybář, CK Loko Rakovník. Na místě druhé Oliver Lodr, té je auto Škoda. A místo první Sebastian Pňovský, Silvíny tým. Silvíny má tady krásný stánek, doporučuji, projděte si to. Podívejte se, jaký krásný drezy umí ušít na kluky. Zatleskáme, vyfotíme, zamáváme, usmějeme. Děkujeme, kluci. Holky 9-10 let. Na místě předtím Klotilda Sluková, SK Velo Praha. Na místě druhé Justina Nová.
Novotné, Morálek s tým. A místo první, Pavleta Kolářová, té je auto Škoda Mladá Boleslav. Tak pěkně, pogratulaci v těch závodech pořád na těch stupních vítězů. Jo, to není trapný, není to dobrý. Nebo no, to byla super fotka. Kluci, 9-10 let, na místě třetím, Petr Douděra, Jaroslav Kulhavý Cycling Team. Já už jsem chtěl vyhlašovat Jarmu Kulhavýho a vidím, že je to jeho vlastní tým. Na místě druhém, Timotej Vašina, opět tým Jaroslav Kulhavý. A na místě prvním, Jan Weisseitl, Bike Clinic Junior Team. Jan Weisseitl, ano, tam už je to jen takový give me five, nebo jak to dneska ty kluci říkají, tam to je jako za to, jo, jasně, beru to, ne, tam si je prostě pása. Takže Petr Douděra z týmu Jaroslav Kulhavý Cycling Team, na třetím místě, na místě druhém, Timotej Vašina, opět Jaroslav Kulhavý Cycling Team. No a vítězem této kategorie, to znamená opak kategorie kluci 9-10 let, Jan Weisseitl, Bike Clinic Junior Team. Fouká tak, že bych na tom potřeboval takovej ten filtřík, nebo jak mi na to dávají takový ty molitánky, ale co, na co je molita? Kategorie Master, na třetím místě, doufám, že už tady je vydýchaný, upravený, vyčúraný a tak dál, no, co nebudu rozebírat. Petr Sulzbacher, Peter's Bikes, třetí místo kategorie Masters. Na místě druhém Jiří Chyba, Nutrend Specialized Racing, ten měl dneska trošku smůlu. Dalo by se říct takovou malou chybičku, ale on je na to zvyklý. Jiří Chyba a místo první Lukáš Pitar. Tu se vzal, Big Shot Team a vítězství si z toho škola odnesl. Podívejte se na to, a to jsou vyrýsované nohy. Kluci, to je na... Tak, a máme tady kategorii expert. Tam vyhlašujeme 5 nejlepších závodníků druhého dílu českého poháru Hello Bank Strabag. Na místě pátém Tomáš Letovský, Superior Riders. Na místě čtvrtém Dominik Tyrner, SK Kola Výšek Trek. Místo třetí Vladislav Markvar, MS Bike Academy Racing. No tu pavulku, tu si všichni pamatujeme. Na helmě mám pocit, že byla taková červená. Samozřejmě byla tak drahá, že na helmu se musela dát jiná barva. Teda na čepici. Máme tady Markvarta, Petr Šich, Moravec tým, druhé místo. První místo Jaroslav Vondráček. Takže ještě jednou rekapitulace. Páté místo Tomáš Letovský, Superior Riders. Víme všichni, kdo to je. Na místě čtvrtém Dominik Tyrner, SK Kola Výšek Trek. Místo třetí Vladislav Markvar, MS Bike Academy Racing. Místo druhé Petr Šich, Moravec tým. No a vítězem se stal Jaroslav Vondráček, Česká spořitelná Specialized Junior MTB tým. To byl název při celou startovní listinu. Máme tady poslední kategorii, nebo poslední žáci, je to... Tak,
Žáci, je to, ale já bych měl asi nejdřív hodně, ne? Jsme jeli hodně. Na místě třetím Hanka Viková, Dukla Praha. Na místě druhém Amálie Gottwaldová, Moravec tým. Na místo první Barbora Rajnochová, Ivar CS, autor tým. Ještě to vidíme úsměv. Děkujeme. Žáci jedna, na místě třetím Šimon Brabec, Bajku, město Pouškov. Na místě druhém Krištof Pažan, T.J. Sokol, Plavy, Cyklo, Benda. A místo první Petr Zeman, Bajku, město Pouškov. Bajklub město Touškov, samozřejmě Špík, tam se nám bylo. Foto, kluci úsměv. Děkuje. A je tady poslední kategorie. Kluci si to užijí, to ví, že jo. Pořádně ty fotky, je tvrdě rozmazaný. Kategorie žákyně dvě, na místě třetím Nikola Hodlová, Cyklosport Pitstop.cz. Na místě druhém Adéla Pernická, Bike Pro Racing. A místo první dnes v městě Touškově na druhém závodě českého poháru Hello Bank, Štrapat Eliška Hanáková. Ano, tady se zase jezdí na jiné značce, je to Specialized. Úsměv, potlesk, foto, ať to cvaká. Už to svištělo, tak teď to bude cvakat. Tak, děvčata, ještě společnou fotku, jasný. Děkujem. A poslední kategorii jsou žáci. Dvě na místě. Tím na místě třetím se umístil Jakub Elbadry, Ivar CS, autor tým. Na místě druhém Adam Bernard, opět stálý kolega, Ivar CS, autor tým. No a vítězství se dnes raduje Daniel Šilhavý, Kovo Praha. Že nemá dráhace, ale bajkera. To snad ani nemůžeme říct. Hlavně mu to hned neposílejte. Třetí místo je čas, že jste dostali chuť přijet do města Touškova. Zítra se na vás opět od rána těšíme a český pohár druhýho českého poháru Hello Bank Strabag vyvrcholí závodem kategorie Elite V14 30 závodem na